Víc než 1000 nakažených denně a nakonec návrat tvrdých vládních opatření, tak vidí podzim s koronavirem evoluční biolog a parazitolog Jaroslav Flegr. Vyplní se tahle předpověď a je teď koronavirus stejně nebezpečný jako na jaře? Jaroslav Flegr je hostem DVTV, vítejte. Dobrý den. Nastal čas začít psát černé scénáře? Ale ne, černé scénáře ne, ale realistické scénáře. Jako pakli tomu necháme volný průběh, tak samozřejmě vyběhneme hodně nad těch 1000. Ten váš scénář, jak jste ho před pár dny zveřejnil na Facebooku, mimo jiné zní. Jestli nepřijde nic neočekávaného, tak se budou během září a října počty nově nakažených pohybovat nad 1000. Nakonec bude muset vláda opět s velkým skřípěním zubů šlápnout na brzdu a zavést velmi bolestivé restrikce. Ostatně to samé budou dělat vlády většiny zemí. Z čeho tedy tahle vaše předpověď vychází? No, v podstatě vychází z toho, já jsem evoluční, já jsem parazitolog, takže jako průběh epidemií sleduju aspoň v té teoretické rovině už poměrně dlouho, takže tady se projevují přesně ty samé zákonitosti, takový učebnicový zákonitosti, včetně toho, že když se šlápne na brzdu, zavedou se hezký účinný protiepidemický opatření, tak stlumíme, srazíme reprodukční číslo viru prostě pod jedničku, nebo se bude točit kolem jedničky. Ale v okamžiku, kdy povolíme a kdy přidáme další možnosti přenosu tomu viru, tak automaticky, samovolně stoupne, takže se bude nakažovat víc lidí a bohužel se vrátí i virulence toho viru, což jako se moc nebere v úvahu. To, že teď jako nejsou přeplněné ty nemocnice a ta nemoc má poměrně jako mírný průběh, tak to je daný tím, že tady byly ty protiepidemické opatření. Prostě teď byly preferované ty varianty viru, které byly na svého hostitele hodný. Viru se vyplatilo být na hostitele hodný. Teď, když se otevře nová cesta, třeba se pustí děti do škol, tak reprodukční číslo stoupne a zároveň budou zvýhodněny ty zlý varianty viru. Takže určitě nad 1000 se dostaneme velmi rychle a teď jde o to další stoupání potom k těm 2000 a vejš možná, tak to bude už daný změnama podmínek. Varianty viru probereme. Kdy tedy podle vás zavřou školy? Ježiš, to já nevím, ale já bych typoval, že vysoké školy většina z nich jako ani neotevře. Jo, že ve skutečnosti, a když otevřou, tak v říjnu přejdou na distanční způsob výuky, protože tam to u spousty oborů to tam nevadí, tam je to plnohodnotná forma výuky. Střední školy podle mě budou velmi rychle následovat, to bude skoro stejný. Jak to bude se základníma, nevím. Doufejme, že se podaří co nejdíl udržet aspoň ten nižší stupeň základní školy, ale myslím si, že až nastane opravdovský podzim, tak se bude muset jako něco dělat i se základníma školama. To znamená, že podle vás se konec roku bez drastických opatření neobejde? No, pakli tohle budeme považovat za drastické opatření. Jako drastické opatření jsme viděli, co bylo na jaře. To považuji za drastické opatření. Bez nich se obejdeme? Já doufám, že jo. Nebo prostě v nějaký trošku jiný formě. Bude to jiná forma, než to bylo předtím. Jako snad jsme se poučili. Tehdy to bylo naprosto na místě zašlápnout, protože my jsme vůbec netušili, co ten virus udělá. Jako stačilo, aby to reprodukční číslo tadyhle toho viru bylo 8, než kvůli 12 až 16, jako prostě mají třeba některé běžné virózy, tak jsme to nezastavili. Tak to jede dál a bylo by to tragédie. Takže dobře se to tam zastavilo a dneska víme, že tohle to přímo nehrozí, že ten virus dobře reaguje na ty běžné protiepidemické opatření, takže si můžeme dovolit trošičku být v tomhletom volnější. Otázka je, koho třeba vy považujete za nakaženého. Ptám se proto, že například viroložka Hana Zelená v DVTV upozornila na to, že pozitivní test ještě neznamená, že jsem nemocná nebo že jsem pro někoho infekční. Není to pak jen žonglování s nic neříkajícími čísly? No to určitě není. Koho vy považujete za nakaženého? Nakaženej,
Takhle. My nevíme, kdy se člověk nakažený někdy v minulosti byl určitě ten, kdo má protilátky, nebo ještě lepší bylo, kdyby se mohli měřit buněčnou imunitu, ale to je moc nákladný a nejde to realizovat. Mm-hmm. Takže poznáme, kdo byl nakažený. Nepoznáme, kdo ještě pořád infekční. Lidi jsou strašlivě variabilní. Každý má prostě úplně jinou genetickou informaci a jinak reaguje na toho, na ten virus. Ano, většina lidí je do 10 dnů po nějaký době prostě už nešíří ten virus. Jo, ale jako některý to můžou šířit velmi dlouho a to je zase další věc té mikroevoluce toho viru. Prostě teď budou, když jsme třeba teď zkrátili tu karanténu z těch 14 na 10 mm-hmm. dnů, tak jsme automaticky jsme začali selektovat na viry, které budou delší dobu, jako budou hodnější možná, ale budou vylučovaný z toho lidského organismu delší dobu. Jo, takže jako myslím si, že to budeme muset zase prodloužit, ale to se musí měnit podle toho, jak zrovna teďko nereaguje ten vir. Musíme být chytřejší než on.